pojď tohle. Chat, můžete mi říct, co to... Co mám jako dělat teď? Kurva, proč je tady cool přes dívka 6799? Toby Dufre, přeměnuj se na Tobiáš nebo Maturitagon. Borce, ale musíte pochopit, že já nevím, co to je. Souček prodávající sešity. Čekaj, ještě propisky tady musím nějaký udělat. A sešity bývají červený třeba. Zelený jsou. Souček nosí určitě modrý trička. Šedivý kraťasy. Boty! Dobrý. Tvůj popis této scény. A dron! To je dron! To je dron! To je totálně dron! To je ukázkový dron! Ježíš! Zimní žralok? To měl být asi zimní. Jak vypadá zimní žralok, kurva? To je rampouch, chat. Zimní žralok jak čůrák. Kámo, nakl se to dobře jak debil. Kámo, to je prostě... Tu jsem docela vyšvihnul, ne? Jo, počkej. Voda! Voda! Mně chybí voda! Bombu jim. Tatu dajte. Kámo. Spící mravenec. Kámo, vy jste fakt čuráci dementní. Kámo, jak mám nakreslit spícího mravence, vole? Hovno s nožičkami, jsi čurák, Sivánku. Sám neumíš udělat ani rovný kolečko, budeš mi tady něco říkat, vole. Kámo... Co to do píči? Ne... Co to je? Co to do píči je? Dron v chatu. Nádherný dron. Dron, já jsem věděl, co tam dělám. Kámo, jak jsme se shodli všichni na dronech. Tyhle všichni dron zatím. Kdo napsal to nice? Riflemane, ty musíš být úplně prázdnej. Mickey Mouse pláčící v Disneylandu. Já se omlouvám, kámo. Od Mickey Mouse pláčící v Disneylandu jsme u Nikdy Never. Na měsíční štír na procházce. OK, ale to není špatný. Spící rak.
krab, vole! Ospalej pavouk. Spící mravenec. A sleduj to. A sleduj. Mravenec se transformuje na komára. Cože? Cože? Žralok mrznoucí na Saturnu. Zimní žralok. Tohle je insane. Tohle je fakt dobře nakreslený, ale... Světý žralok ve sněhu? Nasraná ryba, ale nehorázně. Exot s dronama na dovolenke. Pojď sem na Ukrajině. Putin vyhrál. Exot jako profesionální asfaltér. Jak mě to kreslíte. Kamo, Riffleman, ty... Co to je zas... Co to píšeš? Jak jako Exot smrdí, vole? Kamo, co je tohle? Exot papá rybičku a prostě je z toho korba Exot.